Máme po přestávce, vážení přátelé. Museli jsme s Ivanem si něco ještě tady dohodnout. Ivane, po čase vítej u nás ve studiu Beta Svobodného rádia. Ahoj. Ahoj, dobrý večer všem, kteří nás poslouchají. 3-0 je výsledek. Tak já jsem právě teď po přestávce se zdržel tím, že jsem se podíval, tak jsem se dočetl, že naši nehráli dobře a prohrávali 2-0, odvolali brankáře, i když jsme byli ve své obrané třetině, no a oni nám dali gól. No tak tam už potom nic nešlo, že? Prostě byl prohraný zápas, mohlo se s tím něco dělat. Nebo ne. A jinak nastřelili jsme 2 tyčky. Jo, a tam, jak jsem četl, tak ten výkon se nedal srovnat s tím, co jsme hráli proti Švédům, tak ono, taky ty Rusové, ten jejich hokejista Malkin, skvělý hokejista, prohlásil, že Rusové mají nejlepší tým za posledních 10 let, tak uvidíme, jak to nakonec všechno dopadne. No teď ano. Budou čekat Lotyši. Tak. Ve čtvrtek. Což jsou lidi, kteří mají podobnou školu, nicméně jako Rusové, nicméně si myslím, že na ně už uděláme. No uvidíme, no. Lotyši, pamatuješ na skvělýho lotyšského Helmuta Valderise? Byl vynikající hokejista. Byl. Tak, to bylo takový extempore do hokeji, protože hodně posluchačů sledovalo hokej. Ale já jsem tady avizoval, že ty jsi byl osobně 9. května v Moskvě. No já už jsem tam byl 8. května. Já vím, ale 9. na té přehlídce. 9. na přehlídce, to bylo vlastně vyvrcholení toho. Tak povídej, jak se ti tam líbilo a co... Mimochodem musím Ivana prásknout. Krásnou věc, protože já když jsem koukal na ten přenos na tom internetu, na celou tu přehlídku, tak při všech těch záběrech do té veřejnosti, tak ti lidé měli ty vojenské lodičky, ale z té druhé světové války. Přesně tak, to je přesná replika. Přesná replika, té, co měli ta rudá armáda tehdy. Tak tu si Ivan přivez taky. No, taky si vzít 2. No, to pochopíš, nemoh. Tak to ne, my jsme začali už 8. jsme přiletěli tam, do nás bylo zhruba 50. Jsem myslel, že nás bude parát, ale bylo nás zhruba 50. Počínaje europoslancem Kohlíčkem, přes další poslance, měl být i senátor Dobrava, ten bohužel, ten nám onemocněl, ten den odletu, toho odvezli do nemocnice, musel halo srdíčko, takže ten tam nemohl. No my jsme 8. když jsme přiletěli, tak po té, co jsme se ubytovali, tak jsme začali recepcí na českém velvyslanectví. Takže jsem se dostal vlastně tam, kam se normálně člověk nedostane. A můžu říct, že máme nádhernou ambasádu v Moskvě. Jestli někdo má připomínky o velikosti a kráse ruské ambasády v Praze, tak jako v životě nebyl na naší v Moskvě, protože to je nádherný 5 baráků komplex z 53. roku, fantastický prostě sály, jo, tam jsou křišťálový lustry, prostě to jsou ty léta, kdy vlastně ekonomicky naše země byla na vzestupu, my jsme vyváželi v podstatě do celého světa skoro všechno, tak tyhle ty vrcholy, to tam všechno je nějakým způsobem zakomponovaný, takže opravdu to byl nádherný zážitek, no protože tam byli poslanci a europoslanec, takže tam byl osobně velvyslanec. Navíc tam měl ještě nějakého zástupce z ruský domy jako oficiální přivítání. A při té recepci právě tihleti privilegovaní nebo jak imunitou obdaření lidé dostali přímo osobní vstupenky na přehlídku na tu tribunu. My ostatní ne, my jsme byli ponecháni osudu, že prostě najděte si místo, kde chcete, když to dostanete, když to chytíte. Kolik tam bylo lidí, prosím, já jsem tam byl davy. No davy tam byly, jako, protože vnitřní Moskva, to ohražený kolem
kolem Rudýho náměstí pojme, aspoň nám to bylo tvrzeno, zhruba 30 tisíc lidí. Jo? Přehlídka začínala v 10 hodin, tak my jsme to měli naplánováno, že tak, aby jsme tam byli kolem tý 8:30, 8:45, říkám, aby jsme si našli hezký místa. A my jsme došli k první linii zátarasu, bylo nám oznámeno, že dál nepůjdeme, protože prostě kvorum bylo naplněný a nazdar. Takže celou přehlídku jsme viděli v televizi na obrazovkách. Tak jsme na tom byli stejně. Co se týká přehlídky, jsme na tom byli stejně. Nicméně já jsem viděl tu organizaci tam toho je. Jo? Prostě po tom bulváru celá technika, jak to tam bylo zabezpečeně, jsme koukali prostě přes ty zátarasy, takže jsem to, já jsem na to koukal z toho svého hlediska, jak je to organizovaný, jak je to zabezpečený, protože to bylo šílený kvantum lidí. Skončila přehlídka, do zhruba 1 hodiny ty stařečky tam odvážely na takových elektrických vozejkách k autobusům, k mikrobusům, k autům rozvážely je pryč. Kde většina z nich už opravdu to jsou bohulce, pár krok, to jsou prostě jo, zázrak, že to ještě žijí. To byli ty účastníci té vlastenecké války. Jo. To byli ti, co tam byli. A potom to uvolnili pro lidi, kteří zase na ty tribuny šli lidi, kteří jako měli jako koukat na pochod nesmrtelného pluku. A na tyhle ty tribuny jsme dostali vstupenky my ostatní, teda plus teda ty hlavy pomazané, samozřejmě jako všichni. Takže jsme tam udělali takový krásný malý ostrůvek český na těch tribunách a můžu ti říct, že i ten nesmrtelný pochod, když potom šel, ano. Že to byl fantastický zážitek. Jako jsem, ano. To... A tam jsme právě každý vyfasovali jednu tu lodičku. Aha, to se nekupovalo. To se nekupovalo. To tam prostě bylo pro ty účastníky připravený. Je pravda, že jsem tam viděl lidi z Kavkazu, kteří měli tyhle ty lodičky a nějak to tam prodávali, ale mě se obloukem vyhejbali. Já právě, když jsem tam viděl ty záběry, tak to tam měli i malí děti, ano. Mladí lidé, starší ano. lidé. A právě ukazovali záběry i na tu hlavní tribunu, kde seděl Vladimír Putin a vedle seděl právě nějaký medailovaný, nějaký vysoký důstojník, účastník té války. No a bylo to teda krásný. Co říkáš tomu, jak to měli secvičené? Já jsem obdivoval, mně se teda nejvíc líbilo, když tam pochodovali ty ženský. A tak samozřejmě pohled na krásnou... Já teď, abych někoho neurazil, ale prostě slovanský holky jsou slovanský holky. Nad ním nic není. A teď, když vidíš, to jsou děvčata v podstatě v rozpuku nebo v tom nejkrásnějším období života, kdy prostě kvetou, září, prostě... Celá mužská populace je oslněna jejich půvabem a teď tohle to tam jde v 15 stupňů jednotným. To prostě. Hele, já jsem ty holky viděl v těch uniformách, jak tam chodili potom po městě. To je nádherný pohled. A všim si, že všechny měli drdol? Ano, všim jsem si, že všichni měli drdol. Ano. No? Protože oni museli mít ty vlastně ty lodičky, ne lodičky, ty čepice takový, že jo, měli ty ženský, ano. Bylo to pěkné. A pak se mi líbily, a to je moje další otázka, pak se mi tam hrozně líbily ty, snad ze Sýrie, jak měli ty světlý uniformy, co to bylo? Ze Sýrie? Ne. Ty jsou, žlutý, ty no, takový tak, ty žlutý, no, jako ty, maskáče? Takový ty africký, takový jako takhle. Žlutý a měli červený, ano, nebo takový ty barety. Ano. Tak to je mládežnická organizace, je to hnutí, který je po celém Rusku. Já jsem se s nimi potkal už tenkrát na Krymu a v podstatě je to něco jako hnutí obránců, mladých obránců vlasti. Aha. Jo? Že oni v podstatě to, co máme, nebo bychom měli mít jako v přípravě branné výchovy, počínaje zdravovědou, základní obsluhu základních zbraní, pohyb se zbraní, pohyb v jednotce, poslouchat, kázeň, organizovanost života, všechny tyhle ty
věci, které jsou nezbytné pro to, aby mohl kolektiv fungovat jako kolektiv, jako jeden muž, aby to, prostě ten synergický efekt se využil, tak tohle všechno vlastně... My jsme se to učili částečně v Pioníru, moje děti se to učili ve Scoutu, no oni to mají jako tohleto mládežnické hnutí. Jo, takže mají tyhle ty uniformy. V čele toho hnutí je bývalý kosmonaut, a teď nevím, jak on se jmenuje. Jo? Jako hlavní představitel, jako hlavní ředitel nebo tak. Jo? Takže to je takovýhle hnutí. Oni právě, když se koukneš na tu přehlídku, ona byla fantastickým způsobem koncipovaná, protože v čele šly právě mládež, děti, aby bylo vidět, že ta společnost je zdravá. Ano. Jo, že tam to funguje, že ty děti si uvědomují, že přebírají nebo budou přebírat po svých rodičích tu vlast. Ale Ivane, já jsem viděl ty detailní záběry a oni byli pyšní. No samozřejmě. Oni byli nadšení. To byl obrovský výběr. To byl obrovský výběr. Pamatuješ na Spartakiádu, jak jsme se snažili a rvali, aby jsme se dostali na krajský kolo z toho okresního. A kdo se dostal na Strahově, tak to byl někdo, já jsem se dostal na Strahově. Ano. Já jsem cvičil. Jednou jsem tam byl. Tak přesně tohle ty pocity tam jsou. V tom. Ta Moskva toho byla plná. Jo, to jsou věci, o kterých se těžko dá nějakým způsobem povídat, nebo prostě ani pořádně neuvidíš, protože ty záběry jsou samozřejmě osekaný. Zvlášť, když si na to vemeš českou televizi, tak ta z toho udělá... Já jsem na to nekoukal na český televizi, ale já jsem koukal na Reuters. Jo. Přímý přenos Reuters. Který to žádným způsobem nekomentoval, nechali to proběhnout. Nechali to proběhnout. A brali všechno. To je dobře, to je dobře. Další věc, já jsem tam oceňoval, že při určitých těch oddílech pochodujících, tak tam hráli Svatou válku. Ano. Ta muzika. A já jsem si říkal, a přitom dali ty kameramani z toho Reuters to dali do toho, oni, ti lidi všichni zpívali. To bylo jenom hraný tou kapelou vojenskou, ale ti lidé tam všichni zpívali, i malí děti. Ano. Jo, tam to vlastenectví z toho čišelo. No samozřejmě, to je v nich. Oni tím dýchají. Hele, já když jsem pak jel, předbíhám. Ale mladí lidi, takový ty teenageři, nebo ty... No jistě. Já jsem dostal vynadáno, že mluvím... Nemluvím česky, že mluvím tady ty amerikanizmy, tak teda mládežníci, jo, 20letí, tak do 20 let. Ale i tam byla vidět, na rozdíl od našich, hrdost na to Rusko. Vlezu do metra, narvaný metro. Už jsme jeli tam odsaď. To, co u nás normálně kouká do mobilu, hraje si tam, prostě nevnímá ne to, tak tyhle ty... s touhletou čepicí na hlavě, baví se tam o něco, samozřejmě s tou lodičkou. Mobil v ruce, ale měl v ruce i fotku pradědě, se kterým tam byl na tom nesmrtelném pluku, který byl odpoledne. A já nevím, bavili se, já nevím o co, ale prostě tam z něho bylo vidět, že tohle to jsou věci, o kterých se nediskutuje. Ano. To je prostě jasný, to tak je. Ano. A prostě s tím nikdo nehne. Jo? Teda popravdě řečeno, pak jsem viděl i přenos nesmrtelného pluchu tady v Praze byl. A já jsem velice oceňoval, že i v Praze se tato tradice, nebo tato nádherná věc, že se tady udělala, protože já si nesmírně vážím všech, kteří v minulosti za náš národ bojovali. Já jsem to měl v rodině, můj děda byl legionář, který byl ve odboji druhé válce a byl vlastenec. A mě hrozně vadí, že dneska ty mladí na to kašlou. A právě by mě zajímalo, když jste tam potom chodili, jak jste tam byli dlouho? Dokdy? No, my jsme přijeli 8. Já jsem odlétal 10. večer. Když takže jsem tam byl v podstatě na otočku, ale promiň, já než od toho odběhneme, já si začal mluvit o pražském nesmrtelném pluku. Já musím se poklonit před lidmi, kteří ho zorganizovali, protože člověk,
který ho organizoval loni, protože ta paní, přestože tady žila 15 let, tak byla pořád jenom na trvalém pobytu, protože je to Ruska, že jo? Černochům se dává občanství hned. Ano. Tak protože ho organizovala, byla tam napsaná jako organizátor. V loni. V loni. Ano. Ale to tam byla podepsaná taky, jako za tu pořádající organizaci na Bezsmrtný polk, tak tuhle tu paní v březnu vyhostili. Na základě rozhodnutí nebo jednoho papíru z BISKY, že je bezpečnostním rizikem. Hmm. Takže aby jsme si uvědomili, v jakých podmínkách tyhle lidi to tady udělali, proto říkám, já jsem chtěl na něj jít, ale v té době už jsem stál na letišti, takže jsem na něm nebyl, tak aspoň bych chtěl těm lidem poděkovat prostřednictvím rádia. Tvého rádia. Ivane, jak na tebe působila ta celková moskevská atmosféra? No já bych ti to řekl, kdybys mě pustil ke slovu. Já jsem ticho. Ne, jako opravdu, říkám, odvezli ty dědečky, prostě uvolnili prostor, pak tam pustili jako nás na ten nesmrtelný pluk. Mezitím fantasticky udělaná organizace. Mezitím na všech tribunách zasedali další věci. Každý jsme dostal sušenku, vodu, tu čepici a pláštěnku na každý sedačce a pouštěli tam opravdu na ty tribuny na papír, který jsme měli jako vypsaný, podepsaný. Mimochodem to fungovalo naprosto perfektně, například europoslanec Kohlíček, přestože měl sedačku na tribuně, tak se na ní nedostal, protože ráno zaspal a už ho nepustili přes první zátarasy prostě. Dostal befel zavřít, už je to plný, tak to zavřel a ten tam mohl skákat, mohl běhat po hlavě a ten kluk neuhnul prostě. Jo? Ta hrdost naplnění toho úkolu, to tady neznáš. Prostě ten, když dostane úkol, že to neprojde, tak to neprojde. Já to ještě zdůrazním s tím nesmrtelným plukem. Začal ten nesmrtelný pluk, opravdu to je lidový, čelo stálo na začátku Rudýho náměstí. Akorát, když se objevili na střechách ostřelovači, tak jsme začali koukat, kde je Putin. Tak jsme opak viděli, že prošel kolem nás, tam si něco řekl s novinářema, došel na začátek toho nesmrtelného pluku, trefil to přesně, bouchly hodiny, pluk začal jít. A tam stáli dobrovolníci, jako dobrovolní organizátoři, oni měli takový zvláštní bundy, tam prostě vymezovali trasu, kudy se mají. Ten pluk šel, na Rudém náměstí tam pouštěli písničky, ukazovali záběry z filmu, jo, že to bylo jako takhle oživený a ty davy šly. Vem si to, že šly v nějakým 15-20 stupu, půl hodiny, tři čtvrtě hodiny. Říkám, no fajn, je vidět, že prostě jako ty lidi tam šli. Po hodině se tam objevili, kromě rudých a ruských vlajek, jsem tam viděl mongolskou vlajku. Opravdu tam šel houf Mongolů, to bylo vidět, čepičky, prostě, jo, že to byly Mongolové. Prostě něco jako první máj náš, jo, co kdysi bylo, prostě, tak ty lidi to pojímají takovýmhle způsobem. Byla z nich cítit radost, paráda, hodinu a půl. Tak já jsem... Dvě hodiny. To jsem neviděl celý. Ten... Dvě a půl hodiny. Mě už bolel zadek. Já jsem nevěděl, co mám na té trubuně dělat. Sluníčko nám pálilo prostě do obličeje. Já už jsem byl normálně spálený. Najednou se zatáhla obloha. Černo, vítr. Říkám, tak jsem vytáhl hodem rychle pláštěnku. Déšť, kroupy, pláštěnka, nepláštěnka. Já jsem byl turch. Sako promočený, kaloty promočený, jediný, co jsem měl suchý, byl pas. Ten to zaplet pánu přežil. A ten průvod furt šel. Furt šel, akorát vytáhli deštníky, vytáhli to. A když přišlo, jo, úder prostě těch krup a tohle, tak se tam vozvalo z toho jenom hurá. Jo, prostě hurá, jdeme do toho, prostě tohle to s náma nehne.
Kolik si tak odhadoval, že tam mohlo v tom nesmrtelným plubu? Ptal jsem se na to, říkali mi, že tam šlo zhruba 900 tisíc lidí. Skoro milion. 900 tisíc lidí. Tři hodiny. Já jsem viděl, že to bylo hromě široký, jo. No. Důstojně šli všechno. Každý měl fotky. Každý měl fotku a to. Tam spadal, ano. Tak takový, ano. Takže já když, to, když jsme potom šli na metro, tak já jsem vylejval z bot, z polobot, tak jsem vylejval vodu. Jo, jak jsem byl promočený. Mám krásný zážitek, protože jsme šli k metru, tak tam byly místa, kde stál OMON. Jo, prostě kdyby náhodou k něčemu došlo, tak opravdu to koukám na jednoho z těch chlapů. No, prostě se mi nelíbil, tak jsem se postavil a začal jsem se ho prohlížet, tak se postavil se do pozoru. To jsou takový ty podmíněné reakce. A já mu říkám, vy jste suchej. A on říká, no, jsem. Mu říkám, no, maladěc. Jak to? Tak, já nevím. Prostě my jsme všichni byli Turk a jestli oni měli nějaký jiný pláštěnky nebo co, a on už si tu pláštěnku sundal, jasný, takže jasný. Mezi všema těma náma vodníkama on tam stál jak suchej prostě. No. A já jsem se chtěl zeptat taky, když jsi tak šel po té Moskvě, tak jak se na ten největší svátek, to je největší ruský svátek v podstatě, jak se na to ty lidi tvářili, jak tam byli povznesený? Nebo, jak se tvářili? Hele, my jsme byli Turk, já jsem se šel ždímat, my jsme šli zpátky do hotelu se převlíct. Takže jsme lezli do metra a jeli jsme. Ale to metro nebylo nějak moc jako narvaný, že by bylo. Ty lidi se schovali do průjezdu, do kaváren, jo, prostě kam to šlo, a když to přestalo, zase vlezli ven a v té centrální Moskvě tam to hrálo a tančilo do rána. Tam byla normálně, prostě ta Moskva byla uzavřená, tam byla veselice, prostě kdo odpad, tak odpad a šel spát. Takže my, když jsme 10. odjížděli v poledne na letiště, tak Moskva spala. Ano. Jo, takže oni 9. státní svátek, 10. den pracovního klidu, protože stejně by neměl kdo makat, jo, to vyspávali potom veselý. No. Tam se tancovalo, rachejtle lítali, prostě bylo to nádherný. Já jsem tam v tom přehlídce viděl, když tam přišel Putin, tak to náměstí úplně zabouřilo, jako vítali. Takže tady se píše, že Putin ztrácí díky té důchodové reformě, že ztrácí podporu, ale mě to tam na tom, když jsem na to koukal, tak mi to nepřipadalo. Normální lidi žijí s normálním životem a mají svoje starosti, samozřejmě, že když to s nima začneš rozebírat, tak říkají, tohle je špatně, ale na Putinovi se cení jednu věc, tomu, když něco řeknou, že potřeba udělat, tak to udělá. A zastane se i toho posledního. Oni vědí, že prostě tam ta situace je nějaká, že není všechno dobrý, že je to špatný. No, on tam má řadu nepřátel. Má, ale všichni ty normální lidi si pamatují, co jsou to 90. léta, co je to žít za Gorbačova a za Jelcina. Jelcina. Jo? Oni vědí, co to je, když neměli co do pusy, že když z platu univerzitního profesora nezaplatil ani nájem. A co bude jíst, nikoho nezajímalo. Jo? To jsou věci, které prostě oni o tom nemluví, ale pamatují si to. Jo? A podle toho samozřejmě taky jednají. Takže to, co sice tady slyšíme v médiích, je sice jedna věc. Ne, že by tam problémy nebyly, jsou, kde jsou lidi, tam jsou samozřejmě problémy, ale otázka je, jestli se řeší a jestli je to pokud možno v rámci možností spravedlivý způsob řešení. Zeptám se tě úplně z jiného ranku. Teď se tam pořád Američani cpou, bylo tam cvičení v tom Pobaltí, bylo to pár kilometrů od ruských hranic. Teď je napadají i v slovně zatím teda na kvůli Sýrii, že tam bombardují civilní síly a tak dále. Myslíš si, že kdyby opravdu chtěli, jak o tom tvrději, třeba ten debil Bolton, že Rusko není pro ně žádný soupeř. Myslíš si, že by s takovými lidma, kteří jsou vlastenci a pro tu vlast by opravdu položili život rádi, že by měli šanci vyhrát ty žoldáci, kteří tam jsou v americké armádě, kteří tam jsou pro prachy?
Tohle nejsou lidi, kteří by chtěli umírat. To jsou lidi, kteří chtějí žít. Ano. A kteří mají snad už, možná to přeženu, ale řeknu, geneticky v sobě zakódováno, že pokud chci žít, tak žít jako člověk a chci, aby tak žili i moje děti. A když já nemám ještě děti, tak můj brácha má děti, protože já jsem součástí nějaké rodiny, nějakého rodu a velkého národa. A tohle to v nich je. Oni si strašně váží života, oni ho milují. Já jsem tohle to poznal na Sibiři, protože tam prostě, když vlezeš do té tajgy, tak tam ti jde o život pořád. Mm-hmm. Jo? Takže paradoxně, když ten život je, řekněme, ne úplně tak, jak tady jsme rozmazlený z městských aglomerací, tím, že seš v nějakém ohrožení, tak si víc toho života vážíš. A oni si svého života váží fantastickým způsobem. Ale na druhou stranu ti řekne, když sem někde vleze, tak prostě pozná, co v nás je. A teď to možná bude znít blbě, ale ten kluk, a tomu bylo 45, řekl, víš, my vlezem do letadel, vyskočí nás 5 000. Na cíl se dostanou 3 000. Vyskáčeme ven, na zem přistane 1000. Ale ta 1000 tam udělá takový brejkl, že tam nezůstane kámen na kamen. Hmm. Oni jsou si vědomi, že můžou padnout. Oni vědí, co je to na smrtný boj, jak se zpívá v té písničce. To je to, co třeba v naší kultuře už nejsme schopni pochopit. To je to, když šli do útoku, tak sundali ze sebe kabáty, sundali saka a šli ty námořníci jenom v těch pruhovaných tričkách. Protože když jdeš na smrtný boj, tak aby ty magické síly toho národa šly s tebou, tak na sobě nesmíš nic mít. To je v tradici, to je v kultuře. Já jsem teda četl, když jsem četl tu literaturu, že ty námořníci to sundovali právě proto, aby byli vidět, že útočí právě námořníci. No ono to má tuhle tu hlubší tu... Já si pamatuju taky, že byl to Žukov, kdo jim zakázal nosit ty široký knohavice námořnický s tím, že potom, když půjdou do útoku nebo kamkoliv, že se by se tam mohli zamotat, ale ten jejich velitel si vymohl u Žukova, že teda pod tu uniformu si nechají ty trička pruhovaný námořnický, ano. A oni chtěli vidět, že útočí ty námořníci, byli na to hrdí. Konkrétně se to jednalo, když jsem četl ten materiál, když jsem psal o Sevastopolu. A to právě je z týhletý starý ruský tradice, protože tohle to dělali už, já nevím, za těch avarských, za těch válek, kdy prostě vidět, že jsou v oslabení, že tam prostě, že jde na smrt, ale jde pro svůj zem, pro svůj národ, tak prostě ze sebe sundal brnění, tu ochranu, kožich a šel v podstatě holej do půl pasu s mečem a šli na to. Šli s tím, že ano, půlka z nás padne, nevíme kdo, ale prostě jdeme za svou zemi. Teď taky Putin na tom na té přehlídce, když měl ten projev, tak se zmínil o Bretské pevnosti, která v podstatě z počátku války hrála obrovskou úlohu tím, že ty vojáci se nevzdali, že tam drželi do poslední chvíle. A on tam i citoval ten nápis, že jako když jim bylo jasný, že my padneme, ale nevzdáme se. Tam jsem tam, když jsem dělal ten materiál, tak jsem tam četl, že tam byl taky nápis, že my padneme a aby ostatní mohli žít, nebo něco takového tam bylo taky napsáno. Aby oni to věděli a taky tam byli v podstatě všichni tam byli pobytí, oni tam přece zařvali všichni. Asi 3 to přežili. Ano, tu bretskou pevnost. Ano. Takže tohle... Ivane, já jsem viděl tu broni, myslím, že to bylo to přehlídku tady u nás, jak jsme dělali. No. A mě bylo trapně. Já jsem si pamatoval na přehlídky za minulého režimu, kdy to mělo podobné náboje jako tady tam v té Moskvě. No protože za minulého režimu ty lidi ukazovali, že my jsme tady a jsme odhodláni bránit svoji vlast. Když to teď to bylo vytrženo,
ze souvislostí, právě aby tam nebyla ta návaznost na tu obranu vlasti, tak to nebylo dělané na Litný, ale udělali to na evropské třídě. Mm. Jo? Na místě, který prostě s tím nemá a nikdy nemělo nic společného. Tím, že to šlo v jednom pruhu, tak samozřejmě tam nemuselo jít tolik lidí. Kriste pane, co je to za přehlídku, když to jde v 6 stupů? Hmm. Nebo v kolika šli? Víc jich tam snad nebylo. A když jsem koukal na to, jak tam šlapali, ta ostuda těch kluků v tom zeleném, že to musím říct takhle, já si nedovolu říct vojákům, protože nejlíp pochodovali hasiči. Hmm. Hasiči tam opravdu, to byl nejlépe pochodující útvar. Fakt. A to nemluvím o tom, každý pes jiná ves, různě oblečený a velící přehlídky. Když mu procházejí útvary pod tím, tak sedí na zadku a ani se nepostaví na to, aby zasalotoval útvaru. Aspoň vidíme, jak se prostě, jak přístup té naší armádě. Ano, prostě ty lidi mu byly úplně jedno. To říká slušně. Ano. Protože minimálně, když mě někdo pozdraví, tak bych mu měl odpovědět základy lidské slušnosti. A zasolutovat je vojenský pozdrav. A když jde kolem mě útvar, který mi zdává čest, tak mě zdraví nejvyšším způsobem. A já mu odpovím tím, že mu otočím záda? To je urážka. Pardon. Já jsem si všimnul, že tam právě všichni ti, co podávali ty hlášení, a všichni, kteří tam jezdili v těch limuzínách, mimochodem to byly pěkné limuzíny. Mají to vymakaný. Tak on tam je držátko ještě na to. Ano, aby se tam udržel. Tak salutoval, já jsem si říkal, se každým ta ruka neupadne. No, chce to trénink. Trénink ta ruka bolí. Bolí, opravdu bolí. Tak já jsem toho moc nenasalutoval. Ale další věc. Oni tam dávali, ty filmaři, detailní záběry na tu různou techniku jejich, co tam jezdila. Mm-hmm. Já jsem tam viděl zařízení, které jsem vůbec neznal. To za prvé, já tak nejsem odborník vojenský, ale ta otázka zní, jak jsi hodnotil tu techniku, kterou tam ukazovali. Oni tam dokonce ukazovali S-400 na tom pojízdním. Jestli je to raketa systému S-300 nebo S-400, v podstatě nepoznáš, protože to je v jedněch a těch samých kontejnerech. Jo, to, co je... Já jsem to typoval, tam to nebylo to, bez... To, co je jiný, je to, co je vevnitř. Nevnitř. Jo, takže tam to můžou ukazovat, co chtějí, proto taky, když se dohadovali s Američanama, když oni odstoupili od toho omezení raket středního doletu, tak jim ukazovali ty rakety, řezy a chtěli jim ukázat, i jak se to odpaluje všechno. Byli ochotní, oni nepřišli. Že jo? Nevím. No, protože by ztratili argumentační. Jo, jasný. Když jste to viděli, tak co tady povídáte. Tam zrušili přelety těch... Přelety letadel. Letadla byly na nácviku, to tam byly, to tam měli nacvičený. My, když jsme to probírali, říkám, to je první přehlídka, kdy prostě Rusko neporučilo větru dešti. Říkám, kdy to mají na cvičení od 50. let, to umějí řídit počasí. A my říkali, jo, to sice umíme, ale když je opravdu silná oblačnost a vyčistí se to na tu přehlídku, tak říkám, další 2-3 dny padá i takový šílený kroupy, jo, že to má obrovský jako následky. Prostě přemýšleli, říkají, není to kulatý výročí, tak to nebudeme přehánět, prostě nebudeme tu přírodu zlobit. Jasně, tak já jsem tam právě čekal, že původně tam mělo přeletět i to SU-50, jo, a to nejmodernější. No a protože to zrušili, tak to no, neletělo nic. Ono v podstatě z té techniky... Měli tam tanky armaty. Měli. No, armaty byly loni už, že to tam byly jako novinka. Hezky doteď ukázali, že jich mají víc, protože už je mají zavedený v tankových brigádách, hlavně v těch, které jsou tady na západní straně. Takže jo, co se týká techniky, tak ukázka revolučních prostě těch prvků, ta byla loni.
Loni ukazovali. Já jsem to loni nekoukal na to, abych se ti přiznal. No, no a potom Putin, když dával to, ježiš, no, před Dumou, ten ostavu. Ten film. Takže ten loňský rok byl vlastně o tom, že ukazovali, kam až se dostali v technologiích vojenského průmyslu. Jenomže samozřejmě to takový progres nemůže být každý rok. Taky když se to vymyslí, tak se to musí zavést do výroby, musí se sériový, to že jo, vyrobit nějaký, zavést do jednotkám. Ty se s tím musí naučit zacházet, takže to jsou léta. Jo? To nejde každý rok, že by se něco takového. Co se mi líbilo, všim si z toho, kdo jel úplně první v čele těch všech. Já vím, vymodlený. Dokonce, jestli se nepletu, tak udělali speciální prapor v rámci moskevské posádky, která se stará o tuhletu techniku starou právě, aby se mohla ukazovat při těle těch výročích, protože to už má, tam není jenom historie jako taková, ale v tom je ta národní hrdost. Hrdost, ano. Jo? To je symbol, to je v podstatě dneska už symbol. Ta vyhrála. Ano. Ano. To byl nejlepší tank druhé světové války. T-34-2. No z technických, při vyhodnocení technických parametrů, tak ty Pantery a Tigry převyšovaly. Nicméně tohle bylo tak prostý, jednoduchý, účinný. Bylo jich hodně, takže v podstatě ano, je to nejslavnější tank. Tank, který v podstatě tu z hlediska tankové techniky, tak tu válku udělal. Ano, já když jsem dělal ten materiál v tým rozsáhlým a poměrně podrobným cyklu druhá světová válka, tak jsem tam popisoval i, oni tomu říkají největší tanková bitva u Kurska, ale ona nebyla největší, co se týče počtu tank. Ta byla ve 41. roce, když se bránili, tak tam měli někde bitvě, která mi teďka vypadla, a tak tam bylo těch počet tanků víc, ale tato u toho Kurska, tam právě byla to největší ta bitva. A ty Pancery, a teda ty Tigry a ty Pantery. Tak ty Rusové ujezdili. Uh-huh. Oni byli pomalejší. A tam oni tomu říkali, že dělali kozácký kolo, jo? Že oni takhle jezdili a stříleli, no a tím je ujezdili, pak tam začalo hořet pole, pak tam ještě do toho přišla bouřka, ty těžký si začaly to. No opravdu bylo to tam popisované moc pěkně, viděl jsem k tomu video. Uh-huh. A tak jsem si říkal, ano, ta T-34 to byla opravdu tank, který rozhodnul tuto bitvu, že to vyhráli. Ono, ty Prochorovky, když by člověk bral jenom ty počty, tak řekne, no, oni se zničili v podstatě veškerá tanková technika z jedné i z druhé strany. No. Jak to tam bylo prostě, jaký byly obrovské ztráty, ale tam ztratili veškerou iniciativu. Německé vojska už ji zpátky nedostali. Jo? Protože to nebyli schopni ty ztráty nahradit. No, takže abychom se dostali ještě, jako tady mi to zase blbne, abychom se dostali zpátky k té Moskvě. Měl jsi tam nějaké problémy, jako jsi měl poslední, když jsi jel z toho Krymu s našima na letišti? Nebo... Ku podivu ne. Já jsem už spadl do oblasti nezajímavých lidí, pravděpodobně, anebo prostě si vyhodnotili, že je to kontraproduktivní, protože celá ta, my jsme si dali sraz na letišti, takže dvě hodiny před startem letadla letěli jsme víceméně všichni v jednom letadle. Zpátky. Tam už. Jo. Pepa Skála, ten tam rozdával lidem, co neměli víza, tak na letišti pasy, to bylo taky na poslední chvíli všechno dělané. Takže tam, když jsme se najednou viděli, co je tam za lidi, jak jsem se rozlít a říkám, chlapci, uvědomujete si, že jestli někdo sundá tohle letadlo, tak v České republice nebude opozice? No, protože tam seděl Jirka Kobza, ještě další tři kluci z SPD,
Byl tam Zdeněk Ondráček, byl tam, říkám, europoslanec Kohlíček. Mimochodem ten něco proved, protože to tam slíkli až do trenek, imunita, neimunita. Prostě, no asi, naši? Naši. Asi vyšel pozitivní. Když jsme odlítali, tak jeho na kontrole mu dělali osobní prohlídku. A nebylo to na schvál? No, já nevím. Ale říkám, slíkli ho málem do trenek. Hmm. Takže jsme si tam dělali ještě takový ty chlapský keci. Jasný. No, proč o tom mluvím? Protože když dávali Čučkaři z Bisky zprávu, tak oni tam uvedli československé vojáky v záloze za mír jako bezpečnostní riziko státu. Jako ozbrojenou složku mimo systém. No. Takže vy jste bezpečnostní riziko státu. No vidíš to. A na druhou stranu jsme se bavili o tom, že... A přitom od začátku vykřikujeme, že je třeba dělat branou výchovu, že je třeba postavit domobranu. Mimochodem, když o tom se bavíme, bavili jsme se o panu generálovi, nebo to bylo ještě před vysíláním? Před vysíláním. Teď nevím, jestli to bylo 8. nebo 10. když si tady měl... 8. Když si tady měl pana generála. Já jsem z toho dostal teda jenom svodku z toho jeho vystoupení a můžu říct, že mě strašně potěšil, protože to, co on tady prezentoval, tak v podstatě je obsah tady toho materiálu, který držím v ruce, který jsme my udělali v březnu loňského roku. Jo? Já to mám koncept bezpečnostní strategie České republiky. Já jsem ti ho přinesl, zatím jsem ti ho dával. Takže jsem strašně rád, že jsme se potkali. Jo? Je jedno, jestli jsme k tomu došli každý úplně sám, nebo jestli jsme vycházeli z podobných zdrojů. Prostě ta situace tak, jak je tady v té střední Evropě, prostě to řešení, který propagoval on a který propagujeme i my, je pravděpodobně, protože jsme se na tom shodli, to řešení optimální pro naše podmínky. Jinak pro tvoje informaci setkáš se s ním v sobotu. Jo? Pan generál nám slíbil, výborně, že počítá s tím toho 8. mi říkal, že se zase uvidíme, že jsme se viděli 25. dubna a že se chystá k nám návrh dobrou. To je dobře. Takže se s ním budeš něco povídat. Já jsem u něho zakop, když byli vlci na Olšanech, pokládal kytku asi dvě řady přede mnou, no ale to tam byla tlačenice, to prostě bylo jenom, že jsem si všiml, že tam je. Přebom přijel na motorce, já na motorce nejezdím, no to. Generál přijel na motorce. Vlastně má motorku, já vím, že jezdí na motorce. No, to já vím. Další věc, která by mě zajímala, co se týče ještě toho tvého posledního pobytu v Rusku, co si neseš z toho? Posledně, když jsi přijel z toho Bajkalu, tak jsi byl úplně... Bajkalu? Z Krymu? Z Donbasu. Ze Sibiře, když jsi přijel. Já jsem na Sibiři nebyl hodně dlouho. Nebo jak jsi říkal, z toho... Jsem byl z Donbasu. Z Donbasu. Tak jsi byl tady Donbasu, nebylo to z Donbasu. Tak co na tebe nejvíc zapůsobilo teď? V té Moskvě? Jednota. Držej spolu. Přestože samozřejmě, že jo, jako všude, může mít někdo proti jinému nějaký výhrady a já nevím, co všechno, tak... Pokud jde o zásadní věci a obrana země je zásadní věc, tak tam jsou jednotní. Tam jsou jednotní a ta armáda, ty uniformy mají podporu a mají autoritu. Tam prostě, když řek kluk, kurzant, školák, který tam prostě stal u zábradlí, tudy nepůjdete, tak prostě tam nešli. Přestože jim teklo do bot a tohle, jo. Prostě pro vás tohle vyhražení není, vyběžte tam se s váma počítá, tady se počítá s někým jiným. Protože když půjdete tudy, tak můžete ohrozit někoho, on to nevysvětloval. Já to jenom říkám prostě, jo, ty nevyřešené věci. Prostě pro vás to tady není, odchod. A lidi se otočili a šli. U nás by vykřikoval, mě bolí boty, nohy, já mám otlaky a já nevím, co všechno. Ne, neprojdeš. No proto taky se tam nedostal ani Kohlíček, že jo. Protože z nás už se vytrácí ta vnitřní kázeň. Ta úcta k práci toho druhého. Respekt prostě. Ano, moje svoboda začíná a končí tam, kde začíná a končí svoboda toho druhého. Jo?
Tady se akorát huláká o svobodě a to nemá ze svobodou nic společného, protože v okamžiku, kdy moje svoboda je útlakem pro někoho druhého, tak to není svoboda. No takhle, já bych to řekl. Ona ta svoboda a vůbec demokracie, tak z pozice těch sluníčkářů a těchto těch establishmentů a takhle těch hrušínských a hřebejků, tak to spočívá jenom v tom, že bychom měli věřit jejich pravdě, ano. Jejich svobodě a držet hubu. Ano. A klanit se jim a dělat na ně. Dělat na ně, přesně no. Tak. Já ti teda řeknu, co na mě, když jsem na to tak koukal jenom z toho počítače na tu přehlídku. A já jsem strašně vytížený, to tady mě čekala práce na tom dřevu. Mm-hmm. A přesto jsem na to vydržel koukat, když jsem dostal vynadáno. Tak nedostal to, kecám. Nedostal. Ale můžu ti říct, že na mě tam působila velikost národa. Ano. Mně to připadalo, když jsem se na to koukal, když jsem viděl ty lidi, co tam jsou, jak ohromnou velikost národa. A to nám tady chybí. My tady, ty jsi to řekl správně, my tady už vůbec nectíme tradici husitů. A když se nevážíme jeden druhého, nevážíme si svých předků, tak jak pak můžeme chtít, aby si někdo vážil nás? Pak se nedivme, že si s náma vytírají zadky všichni. Já jo? To viděl, když Maria tady furt mi někdo píše. Kecaj, no jo. Tady vidíme i na tom, na těch lidech, já jsem četl nějaký článek, a to je moje otázka další, to musím říct trochu ze široka, nějaký článek o tom bránění vlasti, jo, v souvislosti se Sýrií a tak dále, že Syřané místo, aby utíkají a místo, aby bránili vlast. A ten tam většina mladých říká, já bych taky nešel do války kvůli nějaký vlasti. Co mi je do nějakých tady kopců? Co mi je do nějakých baráků? Já když bych se teď odstěhoval někam do Tramtárie a měl se tam dobře, no tak tam budu rád. A to je přesně to, co... To je ta ideologická diverze. No. Přesně ono. Takový lidi... Tam, oni potřebují teď. Když už je v tom věku, že už těžko se s ním bude dát to, tak jenom vzít za flígr a běž. Bych si kam chceš, ale tady nemáš co dělat. Je to krutý, co jsem řekl, ale tohleto je člověk, který ti vrazí nůž do zad. Ty začneš bránit vlast, začneš bránit děti svoje, děti svých příbuzných, děti svých kamarádů, děti všech tady toho národa a on, protože má v hlavě nějaký kopce, tak ti otevře vrata prostě a pustí ti tam nepřítele zadem, který a pak se bude divit, protože on bude první, koho ten nepřítel podřeže. Že jo? Protože... A to je přesně to, co tady tvrdím a tvrdíme to my všichni, že ti lidi, kteří se tvrdí, že ježišmarja, musíme pomoct ty piráti, jo, těm migrantům měli bychom se, že by byli mezi prvníma, koho by podřízli. No, protože pak už budou zbyteční. No jistě, už nebudou potřeba. Prostě kolaborant a zrádce musí být první zničený, protože je to jednak důkaz toho, že jsem já nepostupoval úplně rovně a mohlo by mi to uškodit v historii morálně. A navíc ten člověk je nebezpečný, protože když jsem ho uplatil já, tak ho uplatí i někdo jiný. Takže s ním nemůžu počítat, nemůžu se o něho opřít. My jsme se tady bavili s panem generálem, bylo to 8. Ano. Tak jsme se bavili o tom, jestli těm mladým chybí nebo nechybí vojna. A shodli jsme se, že ta vojna z těch kluků dělala chlapy. Ano. A on ale říkal, že v současné době už není možná braná povinnost, a já jsem ale oponoval tím, proč by nemohla být všeobecná povinnost braná, když to máme i v podstatě v zákonu. Máme to v ústavě, nikdo nezrušil. Ale ta vojenská výcviková doba by neměla být, já nevím, rok, ale třeba 2 měsíce. To je málo. Opravdu z hlediska toho, aby pro toho chlapa tam byl čas z toho kluka udělat chlapa, no. Tak tam musí projít nějakým procesem. A dva měsíce je málo, opravdu. Ten rok je optimální. Ale kam bys já vím, že politicky je to neúnosný tohle, ale rok je optimální doba, kdy opravdu z toho mamánka se stanou prostě chlapy.
Protože pan z generace říkal, a já říkám to tak, když jsem si, co jsme prodali kasáren, co se zrušilo toho, když bychom je neměli ani kam dát, proto jsem si myslel, že nějaký takový urychlený výcvik s tím, že by potom chodili, ne, aby jsme měli eventuálně koho povolat do zbraně, kdyby jsme měli, kdyby byla potřeba. Ano, ale vem si to, že to jsou lidi, kteří musí, protože tam nejde jenom o tom, že se naučí střílet, že ví, jak to má držet, kde to má máčknout, kde to má hlaveň a spoušť, ale oni se musí naučit s tím žít, s tím pohybovat, proto to potřebuje čas. Protože když ti vznikne nějaká takováhle, řekněme, gerilová skupina, tak první problém je v tom, že se postřílejí sami mezi sebou. Jo? Na internetu běhá spousta videí, kdy prostě žoldáci tamhle někde v Africe vemou samopal a dají ho v opici. A protože jsou všichni světí, tak se baví tím, jak v opice to veme a ty střílí kolem sebe a oni se schovávají, aby je to nezastřelilo. Tak já vím, že je to trošku přitažený za vlasy, ale je to nádherný příklad toho, že člověk, který o tom nemá povědomost, neví, co prostě může způsobit, tak ty ztráty z vlastní strany jsou větší než ztráty od nepřítele. Jenom, protože že tam někde něco rupne, on se otočí, začne střílet a zapomene, že za ním je kamarád. Postřílí vlastní a ten, kdo tam byl jako nepřítel, který ho zahlí, tak ten mezi tím samozřejmě se někam schoval. Že? Ivane, není to tím, že oni nechtějí zatím vůbec uvažovat o tom, že by ty mladí se měli učit zacházet s těma zbraněma. Není to proto, aby se náhodou potom k těm zbraním nedostali a nešli by proti ním? Nebojí se oni nás, lidí? Je to ještě horší. Když se vemeš Kalergiho plán, ano, tak slovanské národy, včetně nás, jsou určeny k tomu, že prostě budou vyřezaný, vyhynutý. V podstatě už druhá světová válka byla jednoznačně genocidou slovanských národů. Slovani byli národností, a teď myslím od jihu až po východ, včetně nás, který měli největší ztráty, nejvíc obětí. Ano. A v podstatě v tomhletom duchu se pokračuje dál a právě pokud chlapců se nestanou chlapy, to znamená, že nebudou vytvořeny, ba naopak to bude blokovaný, což je tahle ta dneska politika, která je dělaná, tak to je konec toho národa. Protože pak přijdou tak, jako do říše římské přišli Vandalové, kteří byli krutí, vyzbrojení, odhodlaní a byli to chlapy. Ale byli by i přesto, že byli blbí jinak. Jo, oni tam ale neměli, byli to válečníci. Ale byli to válečníci. Byli vycvičení, věděli... Jako to chodí sem teď. Ano, věděli, jak prostě efektivně zacházet se zbraní a jak to. A výsledek byl jasný. A to je v podstatě to tež. Tady budou pobíhat, vykřikovat. Už jenom to, když k něčemu takovému dojde a v tom člověku se ozve pod sebe záchovy, tak v těch kalhotech, který mají rozpadek u kolen, tak stejně daleko nedoběhne. To nedoběhne. Protože jsou zženštili. Prostě, ale to je účel. Už je to účel. Je to účel. Je to účel. Ten archetyp chlapa v podstatě je špatný, je zavrhovaný. Prostě... Oni tomu říkají, že oni musí zlikvidovat u chlapů macho. Ano. Ale to macho dělá chlapem. Ano. Jo, protože chlap, když si přijde a bouchne pěstí do stolu, tak to něco znamená. A když tam přijde nějaký milénien, nebo jak tomu nadávají, teda ten zženštilec, tak si z něj dělá každý jako na šoufky. A to je jedna věc. Druhá věc je to, že samozřejmě ta žena, když nemá výběr mezi chlapama, a jsou tam všechno jenom tyhle ty... mileniálové. To je strašný slovo. Tak tyhle ty kreatury, tak ta žena si nedovolí mít víc jak jedno dítě, protože ví, že jedno dítě nějakým způsobem zabezpečí uživí, ale aby měla 2, 3, 4 děti, k tomu potřebuje mít toho chlapa, o kterého se bude moct opřít. Ano. Ale o tuhle tu kreaturu se neopře. A to je další, to jsou ty ztráty, které nejsou vyčíslitelné, protože prostě k tím, to je
něco, nějaká možnost, která by se naplnila kdyby, a ta se nenaplní. Jo? A pak se divíme, že máme malou natalitu a že vymíráme a musíme si sem přivést černochy, který nás obohatí. Který nebudou vůbec nikdy pracovat, jo? Ne, ale budou velice silní a budou ochotní nám podřezávat krky a zašlapávat nás do asfaltu. A znásilňovat a oplodňovat ženy. Ano, a ničit nás do posledního toho. Přesně tak. Ivane, ještě poslední otázka před přestávkou. Myslíš si, že by se našlo dostatek mladých lidí, kteří by byli ochotní sami od sebe, ne z musu, ne z nařízení, ale sami od sebe, ze sebe udělat chlapy a přihlásit se a tak, jako se dřív hlásili, dejme tomu, do svazarmu, protože chtěli třeba se naučit střílet nebo jezdit autem nebo všechno, co tam byly, ten svaz ze spolupráce s armádou. A nebo teďka už ty mladí vůbec o to nemají zájem a už jenom mají ty počítače, telefony a drogy. Počítače, telefony, drogy. I kdyby tyhle ty šidítka zblbly 60% mladé populace, tak je to šílený. Ale já věřím, že i kdyby je to byla menšina, furt bude dostatek normálních, rozumných lidí, kteří se najdou. Dám ti blbej příklad. Tu knížečku, tu brožurku. Vememe ji kterou sebou. Tak v táboře jí má jeden náš příznivec v cukrárně na stole a právě mi volal, říkal, já ti to musím říct, mně sem přišli tak 13-letý kluci, 4, a teď se skládali, jestli, protože se složili, měli 140 korun a teď jich bylo 5 a že jako dvě knížky a se tam hádali, kdo z nich to tam bude mít. On říká, já jsem si připadal, jako když bych jim prodával Foglarovi rychlý šípy, jak ty kluci k tomu jako přistupovali. By řekl jako, promiň, ale já jsem jim je neprodal, já jsem jim každému jako dal jako do daru. A já jsem rád, že jim je dal. Protože to je to krásný, že ano, jsou. 14-letým klukům, ano. Budeme si o tom povídat po přestávce. Dobře. Vážení přátelé, my si dáme teď s Ivanem přestávku, 4 hodinky. A vy můžete psát SMSky nebo telefonovat po přestávce na telefon 731 720 756 a my budeme potom pokračovat ještě v si povídání, ale i odpovídat na vaše dotazy. Takže teď si pustíme nějakou tu muziku. A jsme tady opět. Ještě jednou, Ivane, vítej u nás. Děkuji, ještě jednou dobrý večer. Tak, vážení přátelé, můžete telefonovat a nebo psát SMSky. Mám tady SMSku. Vážený pane Vladimíre a pane Kratochvíle, jako každý rok jsem sledovala přehlídku na Rudém náměstí. Jako každý rok velkolepé a dojímavé. Údajně měl být na tribuně i americký herec Steven Seagal. Ano, byl tam. Já ho viděl. Který žije v Rusku a má ruský pas. Pane Kratochvíle, byli tam i nějací státní představitelé jiných zemí? Ptá se Marie. Ano, byl tam kazachský, je to kazachský prezident, ten tam seděl vedle Vladimíra Putina a byl tam v podstatě jako jediný cizí státník na tribuně, jinak tam z těch představitelů států nebyl nikdo. Jenom on. Tak k tomu se vrátíme, máme teď telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Tak momentiček. Tak teď slyšíme se. Dobrý den, se slyšíme. Ano, slyšíme. Tak jo, takže ještě mi vás zdravím, Lubor Pešek z Brna. Zdravíme. Prosím vás, pane Kratochvíle, já teďka budu možná trošku takový, ne rejpál, ale prostě by mě to hodně zajímalo. Vzhledem k tomu, co se děje tady u nás v Čechách, tak by mě zajímalo, kdybyste byl svědkem toho krásného průvodu a vůbec celé přehlídky v Rusku. Bylo tam něco pro, byly tam nějaké pokusy jako u nás ze strany sluníčkářů, pirátů, bohu jako tady těch rádoby inteligentů o nějaké narušení tady této slavnosti nebo
kdyby, jestli něco takového nebylo, tak jestli byste třeba řekl svůj názor, jak by tam asi Rusové s takovými to lidmi zatočili. Za odpověď vám děkuji, budu poslouchat rádio. Ano, děkujem. Naschle. Tak teď by mě strašně zajímalo, jestli tenhle pán tam má nějaký příbuzný. Protože, tak první věc, organizačně to bylo velmi, velmi řekněme, velmi dobře připraveno. Jo? Tam, kde šel průvod nebo kudy projížděla technika, tak ta ulice byla vyčištěná, v noci předtím to bylo zablokované, v podstatě vyhraženě jenom proto, byly tam postaveny zátarasy jedna kolem těch silnic, dál za těma zátarasama v nějakém odstupu zhruba 15-20 metrů, tam, kde jela technika, tak tam měli postavenou techniku, řekněme, těch úklidových firem, takže tam stály kropičáky, stály tam posypový vozy, v podstatě jako taková přirozená obrana proti tomu, kdyby chtěl někdo tam s technikou prostě vrazit a udělat nějaký karambol, prostě nějakým takovým způsobem. Víceméně, kdyby chtěl někdo udělat něco jako atentát. Nicméně tyhle ty auta potom, když začala ta technika vojenská projíždět, nebo když pak šel ten průvod, tak na těle těch posypových autech ty byly obsypaný lidma, kteří na tom seděli, mávali, jo, koukali se, prostě tam se tam to slavilo. Takže ty zábrany pro lidi, ano, ty byly jasný, přes ty se lidi nedostali, ale tyhle to, co byla jakoby přehrada pro techniku, tak to bylo obsypaný normálníma lidma. Ta euforie, to nadšení toho svátku, prostě to bylo něco nádherného. Sluníčkáře ruský jsem nepotkal, ale znám ruskou povahu a psychiku a oni věděli, jak by dopadli, jo, protože to Rusové mezi sebou jsou velmi jednoznační, přímí a konkrétní. Prostě by dostali potlamně, řeknu to na rovinu. Takže nic takového se tam nestalo. Nic takového se tam nestalo, nebylo vidět. Říkám, procházeli jsme mnoha zátarasy, já jsem se odstnul skoro náhod v podstatě na stanovišti OMONu. Ty kluci nějak arrogantní nebyli, jsem říkal, že jsem tam postavil do haptáku jednoho jejich důstojníka, že byl suchej. Tam mě to došlo až ex post vlastně, ale on reagoval naprosto přirozeně, prostě lampasák, no tak co chcete. Takže měl jste pravdu, tam by prostě v té atmosféře, která tam bylo, neměli šanci cokoliv udělat. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý den, nebo večer. Tady je Babicová. Já se chci zeptat, proč tam máte echo takový, ale proč na tancích Varšavské smlouvy byly zrovna bílá barva, že to nebylo moc maskovaný. A pak jak byla čínská přehlídka, tak ukazuje, jak to trénují a to je teda opravdu. Je to dohledatelné na internetu. O tom má to tady echo, tak já končím. Naschledanou. No samozřejmě každá přehlídka je výsledek práce. Jo, to je, v tom je ta krása, že pokud těm lidem na tom záleží, tak jak jsem říkal o té Spartakiádě, kdy jsme nacvičovali, aby to bylo dokonalý, aby to bylo hezký, aby to bylo krásný, tak i tohle to je kolektivní výstup, který ukazuje odhodlání těch lidí, tu krásu toho společného pohybu, to, že oni fungují jako jeden muž, i když jeden útvar byl čistě ženský, že jo, prostě to je výsledek té, řekněme, toho nadšení a té entuziasmu, no já nevím, jak bych to řekl, prostě slovami dochází, ale že chce být člověk dokonalý a dokonalý je v té mase, v té síle a v tom se to projeví. To je ta síla toho kolektivu, síla toho národa. Paní se taky ptala, proč měly ty tanky bílé, nějaké označení, že nebyly maskovaný, ono to bylo špatně rozumět. Kde byly maskovaný? Na té přehlídce, nebo ta technika. Já jsem si nevšiml, že by byly. Já taky jsem si právě nevšiml, že to byly to zelený auta, normálně vojenská zeleň, a měli tam, jo, oni tam měli takové ty svatojské ty znaky po boku. To je ten slavnostní znak dneska, ne rudý, ale ruský armády.
No, a taky to slavnostní označení. Všichni to měli i na klopách. Na klopách, ano. To je ten, ano. Jako georgijskou stužku v podstatě tam měl tak každý, já jsem ji měl taky. To je prostě, kdo ji neměl, tak se na něj už koukalo skrz prsty, řeknu to. Jo, protože tím vlastně, to je to, co je, to je ten první, takový ten první symbol toho, že si vážím těch lidí, že si vážím toho národa, co dokázal, že těch obětí a že dokázal zvítězit. Ano, oni tam, ta technika tam měla po stranách nastříkané právě tyhle ty barvité stužky, tyhle ty. Tak další SMS-ka. Vážení pánové, zdravím vás oba ve večerním pořadu 168 hodin na ČT. Nám bylo vysvětleno, jak je dobré, že česká muslimka pocházející z Palestiny vyučuje romské děti anglickému jazyku na základní škole v Ústí nad Labem a samozřejmě se jim velice věnuje i jinak. Můžeš, rodiče si radši vzít ten velice telefon. Pochvatují. Tak to si vezmeme, nejdřív vezmeme telefon, pak se k tomu vrátíme. Tak, dobrý večer, můžete hovořit. Jeden, já jsem, zase tam máte to echo, takže já jsem se špatně vyjádřila, jak byly ty tanky třeba z Varšavské smlouvy, to je vidět třeba v 68. v Praze, 70. pruhy. Ale to byly samozřejmě označení, ty pruhy byly označení, aby nestřílili jeden po druhým, protože nevíte. Jo. Jo, takže kdyby třeba byla hypotetická válka třeba s západním Německem, tak tam by ty pruhy nebyly. Ne. To je všechno, na co jste se chtěla zeptat? No, takhle, no. Pruhy, že ty jsme měli pruhy, no. Jenom to tady bylo, že to jsme jako všichni my, jako aby, no, už tomu rozumím, děkuju. Naschledanou. Naschle. No. Nevím sice, čemu paní rozumí, ale... Ne, já jsem mi vysvětlil, že když jsme přijeli v 68. Rusové... No samozřejmě, protože pokud obě strany mají stejný typ techniky, tak se musí nějakým způsobem odlišit. Tohle to dělají i na Donbasu, protože na obou stranách je stejná technika. Jo, prostě někdo tam má obrácený V, někdo tam má jenom pruh. Navíc se tyhle ty označení i časově mění, právě proto, aby nepřítel nezačal označovat techniku stejně jako to, jako v rámci maskování. Ale to sem nepatří. Ale je to, takhle je to v podstatě, je to, to už je starý, tohleto ze středověku. Když byly husitské války, tak tam bojovali v několika bitvách umírnění husití proti radikálním husitům. A protože měli všichni rudé kalichy, jako vlajky, měli stejné monstrance, byli stejně i oblečení, tak v podstatě se ti husiti toho Prokopa Velikého tak si vázali povřísla slámy na rukávy, aby se poznali. Aby se poznali. No, a to označení to těch tanků je to tež. No. Tak, takže... K té muslimce, co to učí anglicky v Itálii. Ale nerozumím jedné věci, Ivane. Tady paní píše, paní Hana ze severu, že česká muslimka pocházející z Palestiny. Tak zase se k tomu vrátíme až po telefonátu. Zdravím, Pepo ze severu. Dobrý večer, vážení přátelé, zdravím pana Kratochvíla. Zdravím, dobrý večer. Zdravím. Já chci říct jenom, že já jsem desátník, v záloze minimotné roty Pěnovských nad Duhlavou, a ten opravdový těch, a jak se tady bavíme celou dobu, dneska těm mladým prostě chybí tato výchova. Ale nejde o vojnu, ale o školu. Protože ve škole je učej, že nás osvobodila Amerika a tak dále. Jo, je toho mnohem víc, co tady mohli učovat. Ale prostě strašně děti učej, naše děti. A ty děti jsou právě takhle vychovaný, že oni jsou pravdu, jak jsme se o tom bavili před chvilkou, jich si nedají vzít. Jo, to je pravda. A je důležitý právě ta vojna, protože na vojně jsou všichni svoji. Tak. A tam je, jo, tam jsou jiný pravidla, než tady venku.
a to nikdo z těch mladých nepoznal a to je chyba. To ano. Si myslím, že je chyba. To je pravda. Jo. Tady je potřeba, já to říkám, žena rodí, žena má porod, jo, a chlap má mít vojnu. Jo. Tečka. Dobře, Pepo, díky. Taky. Mějte se hezky, naschle. Já bych, jestli dovolíš, na Pepu navázal, protože to je přesně, to je k té muslimce. Jo? Dělá se dětem v hlavě galimatyáš, cpe se tam spousta různých nesmyslů právě proto, aby se zakrylo to, co je podstatný. Vztah, základ života člověka je život v rodině. Muž a žena. Muž a žena vytvoří prostor pro to, aby se mohlo narodit dítě. Dítě k tomu, aby mohlo růst a vyvíjet se řádně, potřebuje otce a matku. A jsme u toho základního procesu. A tohle, když je to takhle pomotaný, česká muslimka narozená někde tamhle, Bůh ví kde, co to má společného s Čechama, co to má společného s naší kulturou, pochází s našima dracita. Jo, to je Palestinka prostě. Ano. Jo. Bůh ví, jestli umí česky. No to jo, asi jo, to asi, jo. Asi má české občanství, tak je to Češka pocházející z Alep. Ale to je přesně ono, paní Hano. To tady s Ivanem říkáme pořád. My jsme tady od dětského věku infiltrováni multikulturalismem, abychom ztratili nejenom vztah k té rodné hroudě, ale abychom pomalu ztráceli, jako ty naše děti, ztráceli vztahy k rodičům a k autoritám. Není to taky, Ivane? No je, a je to ještě horší, protože normální přirozený vývoj člověka je ovlivňován nejen rodiči, ale i prarodiči. V podstatě tenhle ten vliv se dá, nebo sociologové tvrdí a mají to podložený samozřejmě prakticky, je to 7 generací, proto i Bibli se říká do 7. kolena. Jo, prostě to v tom člověku je, ty různé zvyky a tradice. A to je to, na čem stojíme, když nám přijde okamžik, kdy je nám špatně, kdy je zlomový okamžik našeho života, ať už jedince, nebo prostě národa, tak o co se můžeme opřít? Jedního to, co je v nás, o tradice. A pokud je nemáme, pokud máme ty mozky vymatlaný takovýmhle nesmyslema, tak to končí špatně. Ano, protože oni se snaží z nás v podstatě vymazat historickou paměť národa. Ano. A co se týče těch prarodičů, tak ano, četl jsem, že sociologové tvrdí, že je velmi důležitý vztah vnuků a prarodičů, ano. Protože ty prarodiče na rozdíl od rodičů tam dávají lásku a cit a nevychovávají. Ano, oni vedou. Tak to je. Takže máme další telefonáte. Dobrý večer. Dobrý večer, tady ještě jednou Šárka z Polaví. Já reaguji teď na telefonát pana Pepe ze severu. Já s ním nemůžu úplně souhlasit. Teď je takový trend všechno házet na školu, ale ono to není úplně tak. Záleží vždycky na tom, kdo a co vám kdy říká. Je to vždycky o lidech. A můj občanský postoj třeba nemůže být nahrazen tím, že budu učit něco, co prosím. A také hodně záleží na řediteli, kam až si to nechá všechno zajít. Takže mně se moc tohleto nelíbí, že všechny kantory házejí do jednoho pytla, že prostě my děláme dětem guláš v hlavách. Je to opravdu vždycky o tom, jenom na koho se narazí. Víte, my tady máme spoustu učitelek. S paní učitelkou Cunninghamovou děláme pravidelné pořady. Volá nám sem i další a my si vážíme a skláníme se před všemi statečnými učitelkami a učiteli, kteří se nebojí a říkají těm dětem pravdu taková, jaká je a učí je k té lásce k vlasti. Tak samozřejmě, že takových učitelů je ale méně. Většina si určitě to odučí, aby měli klid. Ono to je statečné. Kdybyste viděli, jaký má paní učitelka Cunninghamová problémy, tak to je na jinou debatu. Já nevím, jestli určitě paní učitelku teďkom potěším nebo naštvu. Víte, já mám teďkom šílený možná až výčitky svědomí, protože se mi podařilo
nebo lepší, že mým lidem se podařilo zorganizovat v Petrovicích u Karviné nádherný braný den v jedné škole. Ano. A pan ředitel pak byl takovým nechutným způsobem pronásledován z krajského úřadu. 3 školní inspekce tam měl. Vláčeli ho v novinách, jo, že otřásla se židle pod ním. Teď se vemte, že on učí, já nevím, 20 let, 25, vyšplhá se na to, na tu pozici ředitele, snaží se těm dětem dát to nejlepší, co může být. Ano. A jedna takováhle akce ho srazí v podstatě do bahna, jenom protože to někomu přijde vhodné nebo nevhodné. Jo? Ano. Jako, já jsem se mu samozřejmě snažil maximálně pomoct, protože nejsem tak, jak bych to řekl, idiot nebo to. Takže já mám oprávnění, mám papíry, ty certifikáty jsem mu posílal, aby se měl od sebe opřít, že on byl schopen to vyargumentovat, že prostě to je všechno naprosto v pořádku, legální, tak, jak to má být. Nicméně právě ten tlak od té instituce, co poslala, jak jsem povídal tu paní, jak ji vyhostili po 15 letech, co tady bydlí, tak prostě tam někdo usoudil, že já jsem bezpečnostní riziko, tak jako vysvětlete někomu, když je o tom přesvědčený, když to není pravda. No, že on za to má peníze. On za to má peníze, no prostě. Tak. Že to je právě na tom to nejhorší, že on se to nechce nechat vysvětlit. Nechce, no a jako s pomluvou se... To je v podstatě klasická pomluva, že jo, když se to dneska nesmí říkat. A s pomluvou se špatně bojuje, jako to prostě ne, to určitě. Takže děkujeme za to, co jste řekla, ano, protože jste nám vytvořila prostor, aby jsme se mohli k tomu vyjádřit. Jako je to těžký, je to složitý. Ta škola je prostě těma závaznýma plánama tak sešněrovaná, že i když chcete říkat pravdu a řeknete pravdu, tak i rodiče se někteří pustí do vás, že to tak není. Protože já, když jsem na škole, která má vychovávat budoucí vojáky, začal vykládat o významu druhé světové války a významu stalingradské operace, tak jsem byl naštěn jedním tatínkem, proč tloukám takovýhle nesmysly, proč nevykládám o válce finsko-ruské. Hmm. Jo. No, výborně, to potřebuju určitě. Ano, jo, takže ještě prostě... tam říkáte, že jsou ty školní ústavy svázaný, tak tam existují takzvaný školní vzdělávací problémy, které se řídí rámcovým vzdělávacím programem. Ale i tam je prostor pro vlastenectví. Tam nějaký, jsou tyhle nějaký malý prostor tam je, máte pravdu. Ano, takže na tom se musíme prostě točit a musíme to napasovat. Tady do těla těch věcí a ono to jde. Já třeba jsem teď aktualizovala takovým způsobem Lucernu Lirázka, že jsem až sama přece úžasla, to všechno jsme tam pečili aktuálního. Jo, a ty děti na to reagovaly. Ale opravdu, jo, protože ono tam najde spoustu věcí. To je prostě nadčasový, když chcete, tak to tam je. A oni to našli. Hrdost prostě k národu. Jo, a takovýhle věci našli to tam. Našli. To je dobře. Takže se to... Nechá se to v nich jakoby zaktivizovat, ale člověk si musí ten prostor prostě najít. A je to, jak jsem říkala, je to o lidech a je to o ředitelech. Je to vždycky o ředitele té školy. Ano. A starší kantoři, třeba já jsem střední generace, mě bylo 50. A my, co jsme tady v tomhle Stormgardu, těch jen střední věk, starší, my se nebojíme. My to ještě učíme prostě tak, jak se má, ale průšvih, co já vím, jsou ty mladý kantoři. Hmm. No protože ty se klepou, ty jsou rádi, že vůbec kam mají chodit. No, to za prvé, za druhý, to je ta generace, ti mladí, do 30 let, která už je totálně vymitá. No přesně. Ano. Mají vymité mozky. Přesně tak. Totálně. Ano. Já vám strašně děkuju, strašně moc vám děkuju, máte u mě pusinku na čelíčko. Děkuju vám. Až se potkáme. Mějte se, nesmíme se dát. Na shranou. Tak udělala mi radost. Já bych se teď vrátil ještě k té muslimce. To jsme nedořešili. Paní se ptá, že, nebo paní Hana psala, že ti rodiče jsou z toho nadšení. A tady jsme u toho pro jádra půdla. Ty rodiče jsou nadšení z toho, že jim tam nějaká ženská těm dětem, kromě angličtiny, vymejvá hlavu islámem, protože to je jejich povinnost. Oni jsou povinni šířit islám. No, muslimové jsou samozřejmě. Při každé příležitosti. Ale já si nemyslím, že všichni rodiče jsou nadšení. To je takový to nadšení jako hurá, musíme být všichni nadšení, protože jinak by nás propustili z práce. No. Jo? Jako, nemyslím si, že by český národ byl až tak zdegenerovaný.
my za ty tisíciletí toho zkušeností, které máme s našimi německými sousedy, jako umíme své pocity skrývat a bohužel jsme zase v té naší obvyklé pozici, kdy něco říkáme navenek a něco jiného říkáme dětem doma. Přesně tak, jako jsme to říkali. Tak, jako jsme to říkali my. Dobrý večer, pane Kapal a pane Kratochvíl. Mohu jednu testovací otázku? Kde a kdy vznikly vojenské přehlídky? Odpověď, pán si odpověděl sám. 30letá válka, kdy jednotlivé prapory, pluky organizovala a udržovala šlechta, kdy peníze obdržela od panovníka. Přirozeně nebylo výjimkou, že šlechtic ty samé vojáky převlekl do jiné výstroje, kdy rozdíl přidělených prostředcích mu zůstal v kapse, píše Jiří Neuberg. No, tak zase něco je nového. Je to možný. Tak máme telefonát, tak ho vemem. Dobrý večer. Dobrý večer, Frajmanová. Já se ještě vracím k tomu pořadu o té muslimce. Ona učila vyloženě romské, cigánské děti, ano. Ano, tady to píšou. A nadšené byly ty romské matky. Ano. A trošku, nevím, ještě bych se chtěla vrátit, nedávno říkal, nevím, jak on se jmenuje, myslím, Lhoťan, nebo tak je to bývalý muslim, který zná tu komunitu, a říkal, že hodně cigánů se hlásí, že přichází k islámu, zvláště žen romských. Takže jestli to taky není záměr, že ona si právě vybrala školu, kde jsou sami Romové. Jako, tak... Je to možné, ano, je to možný. No, tak nevím, jsem si právě... Nevím, je to možné? Tam jako byly dotazovány jenom romské ženy, takže ty byly opravdu nadšené. Tak asi tak to bylo. Takže děkujeme tak, za informaci. Jo, nashledanou. Nashledanou. Já bych to rozvinul trošičku, protože v cikánské kultuře, schválně říkám cikánské, prosím pěkně, ano, nezmýlil jsem se. V cikánské kultuře je dlouhodobě z hlediska jejich postavení v Evropě, tak jako my umíme říkat doma něco jiného a nic jiného na veřejnosti, tak v této komunitě je to vypěstované úplně do dokonala, kdy oni jsou schopni jiné jméno nést v komunitě a jiným jménem se prokazovat na venek. Takže pak, když hledáte Horváta, tak vám řeknou, že tam Horvát není, když ten Horvát, který se vám představil jako Horvát, je tam a koukáte na něj. Jo? Prostě tohle ten dvojí život oni mají úplně dokonalý, takže pokud někdo po nich chtěl, aby byli nadšený a dali jim a věděli, že z toho budou mít prospěch, tak to 100% budou nadšený. Vlastně. Tady Jiří Norbe píše, že zapomněl na římské triumfy. A to je pravda, protože tam dokonce kvůli tomu stavili oblouky. Že jo, když se vracela legie z vítězného tažení, byl vítán. Ano, to byl triumfální jest. Jeden z prvních byl přiznán Marcusovi, Furiosovi, Camillusovi 400 let před naším letopočtem. Asi ano. Asi ano. Tak mám telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Divišová. Já mám jeden, zdravím vás oba pánové. Děkujeme, a mám jeden takový dotaz. Myslíte, že ten výnos Putinův o urychleném vydávání pasů pro Ukrajince bude mít vliv na zlepšení života lidí na Donbasu? 100% ano. Jestli nemáte další otázku, to položte, tam nemáme to echo a já vám to rozvedu. Ano. 100% ano, protože oni se dostali do šílené schizofrenní situace, protože na jednu stranu byli Ukrajinci, měli ukrajinské pasy, ale Ukrajina s nima zacházela hůř než s jakýmkoliv cizím státním příslušníkem. Když tam někdo přišel bez papíru, tak byl v lepším postavení než tyhle ty lidi. Důchody, když chtěl někdo tady na tom území a měl nárok na ukrajinský důchod, protože pořád byl ukrajinský občan, tak musel přejít linii dotyku,
na stanovených přechodech, kde se stojí 8, 10, 12 hodin. Představte si 70-letýho člověka, jak stojí 12 hodin ve frontě, aby mohl přijít hranici, kde nejsou záchody. Jo? Šílený podmínky. Pak musel nějaký dny prokazatelně strávit na tom Porošenkovém území, aby mu vyplatili důchod. Prostě takovýhle zvěrstva tam byly normálně. A tak samozřejmě řešili to ze začátku tím, že DNR, LNR vydali občanku a dávali vlastní pasy. Fajn, pomohlo to tím, že Rusko tyhle ty pasy uznalo, že je pustilo na své území, ale tyhle ty lidi se nemohli dostat dál, protože žádná z evropských nebo dalších zemí Doněckou a Luganskou republiku neuznala. Takže tyhle ty lidi se mohli, když chtěli jet na dovolenou, ten horník, který tam makal, teď nemluvím schválně o vojáci. Když chtěl jet někam na dovolenou, tak mohl jet na Krym, teď, když už je most, předtím ani tam v podstatě ne, mohl jet na Bajkal, ale to bylo tak všechno. Jo? Nemohl do Thajska, nemohl, já nevím kam, prostě kam vás napadne, protože neměl pas. Takže to řešili tím, že kdo bude chtít mít ruské občanství, že si může požádat o ruský pas. Jenomže teď tady zapracovala zase pátá kolona ruská pod Pindosníci, že tak jako u nás každý Černok dostane občanství, ale lidi z Ruska, z Ukrajiny, tady žijou 15 let, mají tady děti, které už v podstatě se začnou pomalu vdávat a pořád jsou na dlouhodobém pobytu, tak oni těmhletěm lidem prostě ty pasy nedávali. Přestože ta žádost tam ležela třeba už 2 roky, 3 roky, tak prostě jim nikdo to občanství, jo, ten pas nedal, aby mohli cestovat dál. Což taky zhoršuje prostě ten komfort životní nebo prostě ten standard, na který jsme zvyklí. Proto Putin vydal tenhle ten příkaz, aby ve zrychleném režimu tyhle ty pasy byly vydávány. V podstatě řekl, když se někdo požádá, tak ne, že to bude někde ležet. Jo, stačí? Děkuju. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, pane kapelé, tady je Ivana Cunninghamová. Zdravím. Já vás pečlivě poslouchám. Teďka té poslední otázce bych jenom chtěla říct pro ty, kteří ještě neslyšeli, jaké nové vysílání, tak on tam v podstatě dal zcela jasně najevo, že je to hlasování nohama. My budeme přijímat lidi z Ukrajiny, kterým se tam nedaří dobře. A když bude potřeba 80 milionů, přijmeme 80 milionů. Rozumíte? On prostě dal najevo, ať se ti lidé rozhodnou, jestli jim vyhovuje ten ukrajinský režim a to, koho si tam zvolili, protože Zelenský je to též co Porošenko, a nebo jestli se chtějí vlastně integrovat zpátky do Ruska. To je jenom takový detail k tomu. Dneska určitě to bude Iveta, bude číst, respektive bude vysílat Jakina, takže tohle je úplně jasný. Druhá věc, já jsem chtěla říct, že moc děkuju, že se ozvala další kolegyně, která má dobrý zkušenosti a která prostě se snaží taky šířit ty vlastenecké myšlenky a podobně. A já vám chci říct, že nejhorší věc, která se teďka v poslední době děje, podle mého názoru, je naprostý rozvrat alternativy. Protože nejen, že máme problémy s panem VK, ale pan Hláska jako by se zbláznil, takže já jen chci říct, že jsem, protože samozřejmě sleduju pořady o osvobozování Plzně, osvobozování Prahy a tak dále. A pan Hláska tam zahlásil, že Vlasovci v dobré víře přešli těm Němcům, v dobré víře, že budou bojovat proti tomu Stalinovi a prostě takhle špatně dopadli. Takže to mě úplně z toho omejvalo, jako každý asi někdy řekne nějakou blbost, ale tohle je úplný maximum. Takže to je asi všechno, jenom na co jsem chtěla upozornit. Tady prostě se jedná o naprostý ostřelování alternativy, speciálně teda Svobodného rádia a podobně. A myslím si, že to je to úplně to nejhorší. Konec konců teď v evropských volbách je to též, protože 10 000 stran, roztříštěné hlasy a zase to dopadne špatně. Nebo obávám se, že to dopadne špatně. Byla bych moc ráda, kdyby lidi opravdu
se spojili a volili tu SPD. Dostali rozum. Takže jestli by mohl jenom pan podplukovník Kratochvíl, pardon, zdravím, zapomněl jsem pozdravit, zdravím samozřejmě pana podplukovníka. A jestli by mohl zareagovat na tuhle akci ohledně Vlasovců, protože to se teďka jako propagace Vlasovců se děje hromadně. Děkuju, mějte se hezky a budu poslouchat. Naschledanou. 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 Tak Ivane, já bych jenom řekl jednu věc. Jestliže tohle to pan Hlávka řekl, tak jenom tím dal najevo, že nemá žádné historické vědomosti. Mm-hmm. Protože to s těma Vlasovcema bylo úplně jiný, povídej. No, je vidět, že paní je paní a že má ženskou intuici. Takže jí děkuji, že mě vzala za vědomí. Nebudu rejpat. Omlouvám se. S těma Vlasovcema. Vlasovci v podstatě byli lidi, kteří byli v zajetí. Do zajetí padli většinou na začátku té války z toho důvodu, že selhalo vedení. Přiznejme to si to, že prostě najednou se miliánová armáda ocitla v obklíčení a něco se stačilo probít, většina ale ne, padli do zajetí, takže tam byli kluci s vytřeštěnýma očima, kteří v podstatě ani válku pořádně neprošli, pak byli v lágru, kde měli hlad a pak najednou se před ně postavil někdo, kdo vypadal autoritativně. Mimochodem generál Vlasov byl velmi, velmi dobrý důstojník jako z hlediska profesionality. Čím ho zlomili, to nevím. Ale prostě oni tam viděli najednou šanci, jak přežít, protože viděli, že v tom lágru jsou na odpis, že tam jsou jenom proto, aby umřeli pokud možno co nejdřív. Vybrali si špatně. Oni si vybrali život. Já jsem o tom taky psal, Ivane, a zjistil jsem materiál nějaký. Oni většina těch Vlasovců, těch obyčejných vojáků, generála Vlasova získali tak, že mu řekli, namířili, oni ho zajali, když se bojoval se svou jednotkou Rudé armády v počátku války a byla tam asi 30-násobná přesila. On vedl vynikající ústupový boje. Ano, ano, byl výborný, ale oni ho zajali a on jim utek. A oni ho chytili zradou, bylo to někde na Ukrajině, zradou ho chytili a tak ho přivedli a řekli mu, že buď dá dohromady ze zajatců za nějaký čas jednotku a jestli odmítne, že ho okamžitě zastřelej. A on předpokládal, aspoň tak se hájil potom v tom Rusku po válce, že s tou jednotkou přeběhne. Jo, že udělá útvar, který se probuje ke svým. Zpátky ke svým. A ti vojáci, ti zajatí Rusové, tak ty dostali taky takovou možnost. Buď sypnete hladem, no, to jsem říkal, a nebo půjdete bojovat. A některých lágrech jim dali rovnou na výběr, buď podepíšete, nebo vám zastřelíme. A spousta těch ruských vojáků se nechal zastřelit. A tyhle ty kluci tam šli teda a bojovali s Němcema a obrana Prahy, to byla z vypočítavosti, protože oni si chtěli vysloužit milost u Rusů, že zachránili v podstatě Prahu. Ale oni, jako dneska se říká, že tu Prahu zachránili Vlasovci. Není to pravda, oni jenom zpočátku zadrželi těmi svými těžkými zbraněmi ty jejich tanky a tohleto, ale potom se nedohodli se Smrkovským a s Kutlvašerem a odtáhli směrem k Američanům a přitom ještě vybili a vypálili jednu českou vesnici. Jméno mi vypadlo. Je pravda, že o čem se neříká, tak to byl vlastně poslední bodákový útok v druhé světové válce, protože oni šli na bodáky proti Němcům na Ruzini, protože už neměli náboje. Jo. V podstatě, když to bereš z tohoto lidského hlediska, oni si opravdu šli vybojovat, řekněme, milost. Ano, jo. Ano. A ona spousta Rusů je věřících, i když se to neříká. Oni byli i za toho Sovětského svazu, proto taky vyhlásili svatou válku. Ta nádherná písnička o tom, že je ta válka.
proti fašismu, proti zlu, vyloženě proti zlu se tam, tam se zpívá, to je v podstatě náboženská píseň, ta svatá válka. A oni si šli tu milost v podstatě vybojovat. Můžeme říct, že z toho náboženského hlediska, že si, no, že šli propuštění, ty, kteří tam padli. No. Ona, ta ruská kultura, je možná pro nás v tomhletom směru těžko pochopitelná, ale je dost příkladů v historii, kdy člověk Rus, který zrudil Rusko, přešel na druhou stranu a celý život, řekněme, byl v Americe a škodil Rusku, tak na závěr svého života, přestože věděl, že jde na smrt, tak šel umřít domů. Jo? Že prostě potřeboval se vrátit zpátky do toho Ruska. To sepětí s tím národem a s tou zemí je tam obrovský. Ono, myslím si, že u nás je taky, ale už je to pod takovým obrovským nánosem, že to kolikrát už není ani vidět. Není vidět. Jinak ještě k tomu panu Hlávkovi, jak říkala paní, tak já bych ani neřekl, že to říká z nějakého rozbíjení alternativy. Je to zkrátka nevědomost. Je to nevědomost. Víte, ono totiž to vědomosti se nezískávají lehce. A chce to si po nich jít. A není to jenom on. A neplásnout nesmysl. A protože paní má velmi dobře zmáknutý kop, tak to není ani tak o těch vědomostech, jako o tom systému. O tom kobu. To je to, o co jste se opřela. Tak tady máme dotaz od Soni. Mm-hmm. Dobrý pánové, dobrý večer. Otázka. Obrana vyškrtla Tatru z tendru na vojenské transportéry. Co na to říkáte, Soňa? No samozřejmě, protože to se vyrábí tady a tady je každý, protože jsme malý stát, takže každému vidí, jak se říká, do talíře, tak bychom věděli, kolik je výrobní a prodejní cena a kolik je nákupní cena do armády. Takže když koupíte to samé, co má Tatra, a koupíte to zpoza oceánu, je to třikrát tak drahý, tak to nikomu divný nepřijde. Takže když by se kupovali Tatry, tak za A bychom si to uměli opravit, za B uměli bychom případné ztráty techniky jednoduše doplnit, a zase nevěděl by na tom americký zbrojní průmysl. Tak já jsem to četl, tohleto, co se Soňa ptá, je to tak, ale ono to bylo trochu jinak. Součástí toho tendru na BVP byly i určitý počet vojenských modifikací nákladních aut. A oni původně chtěli to rozdělit s tím, že pověří Tatru bez výběrového řízení, aby ten určitý počet těch modifikovaných nákladňáků, různé modifikace, vyrobili. Jenomže se to nelíbilo zase úřadu. A tak tedy museli tu Tatru vyškrtnout, ale nevyškrtli z tendru. Ona totiž žádnej tender neměla. Oni chtěli oslovit přímo českého výrobce. Dobře, já ti to řeknu jinak. Buď jsem člověk zodpovědný,